Ahoj, tady je Lukáš z Woodboye. Zdravím všechny dřeváky a vítám vás z mojí dílně. V pondělí jsme se vydali na workshop s Laďkou, které děkuju za její čas a moc jí tímto zdravím, jelikož mi ukázala, jak přidat další škaredý obličej na sociální sítě. Jelikož chci, aby každá část dřeva, která vyjde z mojí dílny, byla zcela originální, nevlastníme ani jeden výrobek skladem. Pojďme si tedy říct, jak u mě taková objednávka probíhá. Otevři si Instagram a najdi naši stránku woodboy.cz. Tam mi v jednoduchosti popiš do zprávy, co si přeješ vyrobit, a protože si zakládám na rychlosti a samozřejmě kvalitě, může se stát to, že i když napíšeš 5 ráno, budeme tvoji objednávku hned konzultovat. Tak co, jdeme zkusit zrealizovat něco ještě dnes, co nikdo